Ahoj! Dnes se podíváme na 10 zajímavých faktů o lvech. Lev je často označován jako král zvířat díky své síle, majestátnosti a impozantní hřívě, kterou nosí dospělí samci. Lvy jsou jediné kočkovité šelmy, které žijí ve smečkách. Tyto smečky obvykle tvoří několik samic, jejich potomci a jeden, maximálně 2 dospělí samci. Ve smečkách většinou loví samice a starají se o mláďata. Samci chrání teritorium a smečku před nepřáteli. Lvy jsou skvělí lovci, dokážou ulovit kořist, která je mnohem větší než oni sami. Nejčastěji loví zebry, gazely a buvoly. Mají tak hlasitý řev, který je slyšet až na vzdálenost 8 km. Řev je způsob, jak komunikují s ostatními členy smečky a brání své teritorium. Samci lvů mají hřívu, která je chrání během bojů. Čím tmavší a hustší hříva, tím zdravější a silnější je lev. V divočině se lvy dožívají průměrně 10 až 14 let. V zajetí mohou žít i déle, někdy až 20 let. Lvy dokážou běžet rychlostí až 60 km za hodinu, ale tuto rychlost mohou udržet jen na krátké vzdálenosti. Mají také obrovskou sílu, což jim pomáhá při lovu. Jsou velmi líní a tráví až 20 hodin denně odpočinkem nebo spánkem. Tento odpočinek jim pomáhá obnovit energii pro lov a ochranu smečky. Jsou ohrožený druh kvůli ztrátě přirozeného prostředí a konfliktům s lidmi a nelegálnímu lovu. Je důležité chránit tyto úžasné tvory a jejich přirozené prostředí. Děkuji, že jste se podívali na moje nové video o lvech. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Děkuji a příště zase nashledanou.